Vážení diváci, dovolte, abych začal tím, že vám přečtu úryvek, který se vánoční události týká. Je z Lukášova evangelia z 2. kapitoly. Stalo se v oněch dnech, že vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby byl po celém světě proveden soupis lidu. Tento první majetkový soupis se konal, když Sýrii spravoval Quirinius. Všichni se šli dát zapsat, každý do svého města. Také Josef se vydal z Galileje, z města Nazareta do Judska, do města Davidova, které se nazývá Betlém, poněvadž byl z domu a rodu Davidova, aby se dal zapsat s Marií, která mu byla zasnoubena a čekala dítě. Když tam byli, naplnili se dny a přišla její hodina. I porodila svého prvorozeného syna. Zavinula jej do plenek a položila do jeslí, protože se pro ně nenašlo místo pod střechou. A v té krajině byli pastýři pod čirým nebem a v noci se střídali v hlídkách u svého stáda. Náhle při nich stál anděl Páně a sláva Páně se rozzářila kolem nich. Zmocnila se jich veliká bázeň. Anděl jim řekl, nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechen lid. Dnes se vám narodil Spasitel, Kristus Pán v městě Davidově. Toto vám bude znamením. Naleznete děťátko v plenkách položené do jeslí. A hned tu bylo s andělem množství nebeských zástupů a takto chválili Boha. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi. Bůh v nich má zalíbení. Jakmile andělé od nich odešli do nebe, řekli si pastýři, pojďme až do Betléma a podívejme se na to, co se tam stalo, jak nám Pán oznámil. Spěchali tam a nalezli Marii a Josefa i to děťátko položené do jeslí. Když je spatřili, pověděli jim, co jim bylo řečeno o tom dítěti. Všichni, kdo to uslyšeli, užasli nad tím, co jim pastýři vyprávěli. Ale Maria to všechno v mysli zachovávala a rozvažovala o tom. Pastýři se pak navrátili, oslavujíce a chválíce Boha za všechno, co slyšeli a viděli, jak jim to bylo řečeno. Vážení televizní diváci, Vánoce mají dva rozměry. Ten jeden, řekl bych, nadpřirozený, který předpokládá víru v Boha, a ten přirozený, ten nadpřirozený, ten spočívá v tom, že si křesťané uvědomují, že Bůh se k ním snížil, k lidem, ke všem lidem, a že nás nechce nechat samotné, že nám chce pomoci v našich trápeních a těžkostech a bídách. A k tomu to je veliká radost samozřejmě, protože to je obrovský dar. A tento dar, ten přináší potom to, že se snažíme se vzájemně obdarovávat. A to už je i ten rozměr přirozený, který chápou i ti, kteří nemají víru. To znamená, že cítíme, že Vánoce jsou svátky radosti, svátky blízkosti, svátky, ve kterých se snažíme jeden druhého obdarovat nejenom těmi hmotnými věcmi, ale především vzájemnou blízkostí, láskou, pozorností. A ještě je tu další rozměr, a to je rozměr dětí a rodiny, protože, jak jsme slyšeli, narodilo se malé dítě v rodině. A to je nesmírně důležité. Právě proto jsou svátky často chápány jako především svátky dětí a dárky pro děti. I když nejenom, je třeba je chápat jako svátky rodiny. Vážit si rodiny, která je tím nejlepším prostředkem pro zabezpečení a výchovu malých dětí do té doby, než se osamostatní, do té doby, než budou moci sami nést odpovědnost za svůj život. A tak ať se daří i tento rozměr co nejvíc podpořit. Znamená to, abyste se snažili ve svých rodinách udělat všecko pro to, aby atmosféra vánoční byla atmosféra pohody, vzájemného přijetí, porozumění,
lásky, aby děti se cítili šťastné právě proto, že mají kolem sebe ty, kteří je milují. A to se nedá nahradit sebenákladnějším dárkem. A tak, milí diváci, vám přeju, abyste tyto Vánoce prožili v pohodě. Aby vaše srdce byla plná radosti, lásky, pokoje i přes všecko to náročné, přes všechny ty náročné přípravy, které máte za sebou. Ale abyste v tuhle chvíli si dokázali být skutečně blízko, protože to jsou ty pravé Vánoce. Vánoce lásky, pokoje, radosti, štěstí.